dělení číslem 4, strana 6, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Jdeme si přečíslovní úlohu. Magda měla 36 korun. Rosťa měl čtyřikrát méně korun než Magda. Anička měla o 4 koruny méně než Magda kdo měl nejméně korun. Jdeme zjišťovat. Nejdříve Magda. Tady je napsáno 36 korun. Zapíši 36 a jdu znázorňovat i hned na ose. Magdina osa je tady ta, ale tady se trošku zorientují. Takže 0, tady je 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, abych se lépe zorientoval. A 35 je o jednu menší než 36, takže 36 bude tady jednu zatím. Tak, vezmu si pravý tečko, hezky mě přiskočilo a já to tady pěkně, no, ještě blíž, tak, obtáhnu do 36. Tak, dobrý, to se povedlo. Tak, 36, jo, a raději si to tady napíši. 36. Rostě. 4 krát méně než Magda. Čili než Magda. Porovnávám s Magdou. Magda 36. Čtyřikrát méně. Krát méně dělím. Čtyřikrát méně dělím čtyřmi. 36 děleno čtyřmi rovná se 9. Rozťa jeho osa je zde. 9 to je o jednu méně než 10, takže tady je 10, 9. Zapíši si tady devítku. Přiložím pravítko. A obtáhnu s výrazním. To se také povedlo. Anička měla o čtyři méně než Magda. Takže zase porovnávám s Magdou. 36, to je ta Magda o 4 méně minus 4 rovná se 32. Anička, tady je 30, 31, 32, takže tady si zapíši 32 a teď obtáhnu nebo zvýrazním. Tak, výborně. Taky se povedlo, Pravítko odložím. Co mám udělat teď? Porovnání. Takže porovnávám 9, potom to je menší než 32 a to je menší než 36. No a nyní zpátky k otázce. Kdo měl nejméně korun? Takže nejméně korun, to by je jasně tady těch 9. Komu patří osa? 9. Rostěvi, tady to krásně vidím. Ano. Takže kdo měl nejméně korun? Rostia měl nejméně korun. Rostia. Velké R, začátek věty a jméno. Rostia. Nezapomeneme na háček. Těsně. Rostia měl. Nemel. m s háčkem. Měl. Nejméně. Nej. Mé. N -s -h Ně n e s háčkem. Nej méně korun. Ko -run. Tečka na konci věty. No tady z toho mám radost. To se mi povedlo i zapsat a je to i hezky napsané. Tady znázornění taky pěkný. Uh, mám dobře odpověď, kdo měl nejméně korun. Rostě ano, devět, měl nejméně korun. Fajn, no ať se vám taky takhle daří.